Hradec Králové hostil poprvé v historii mistrovství Evropy v karate. Získat pořadatelství i zorganizovat tak velký turnaj není vůbec jednoduché. Tak samozřejmě zatím stojí práce, kterou jsme vynaložili na pořádání Grand Prix Hradec Králové, která nám vlastně udělala jméno v Evropě a vlastně po minulé mistrovství Evropy, které bylo v roce 2014 v Drážďanech, protože mistrovství Evropy SKIF je jednou za 3 roky, tak už začaly být takové názory, že další by mělo patřit nám, protože jsme vlastně zkušení v této oblasti. Turnaje se zúčastnili zástupci desítek evropských států. Na tatami v Třebešské hale a ve Fortuna aréně bojovalo téměř 1000 závodníků. Turnaj byl určen pro reprezentanty všech věkových kategorií. Soutěží se v kumité, to znamená zápas dvojic, což zrovna tady probíhá. Dopoledne na tatami bojovali závodníci v kategorii kata, což jsou technické sestavy. Zatím se tedy českým závodníkům nepodařilo v kata získat medaily, ale v kumite tam máme hodně želízek v ohni, tam věřím, že i dnes to dopadne a zítra samozřejmě bude hlavní blok, protože budou muži a ženy v té nejprestižnější věkové kategorii bojovat právě o ty nejcennější medaile. Samozřejmě pořádání mistrovství v Evropě je mnohem nákladnější než třeba Grand Prix Hradec Králové a tak samozřejmě jsem vděčný, že město Hradec Králové i Královéhradecký kraj vlastně přispěli a umožnili vůbec to pořádání evropského šampionátu tady v Hradci Králové a na úrovni, které už se o tom hovoří v zákulisí, je zatím mnohem vyšší, než bylo zvykem. Šampionát také nabídl semináře s japonskými mistry, školení evropských rozhodčích a mnohé další.